Dámy a pánové, hudba, to je fascinující věc. Možná by stalo za to připomenout si dobu němého filmu, kdy tu zvukovou složku, respektive hudební složku, obstarávali najatí hudebníci přímo v kinosále. Tak kdybychom si teď mohli udělat takovou malou rekapitulaci od 20. let minulého století a šli s filmovou hudbou až do století 21. Věřím, že by nás to všechny potěšilo. S hudbou filmovou je tady skupina Skety. Thank you.
nejkrásnější hudební nástroj, lidský hlas a skupina Skety. Dámy a pánové, letošní 23. Český lev má